Situaci, kdy na Chebském náměstí skončilo několik nájemců nebytových prostor, chce řešit vedení města. Uvažuje se proto o zavedení bezplatného časově omezeného parkování. Chebské náměstí Krále Jiřího z Poděbrad navštíví v sezóně mnoho turistů, ale místní chodí nakupovat jinam a tak se stěhují i některé obchody. Příkladem může být desítky let provozované železářství, které zde končí. Vedení města chce zabránit vylidňování a nalákat případné zájemce o pronájem prostor. Připravuje proto opatření a první z nich chce co nejrychleji předložit radě města. Má jim být návrh na zrušení parkovacího poplatku na celém náměstí. Tento návrh budeme projednávat na příštím jednání Rady města. Budeme se snažit, aby město změnilo podmínky pro parkování v samotném centru úpravou možnosti parkování 90 minut na parkovací kotouč. Reagujeme tak na aktuální situaci v jednotlivých nebytových prostorách, kde jednotliví nájemci ukončují nájemní smlouvy, nájemní vztahy a je to jeden z kroků nebo jedno z opatření, kterými může město pomoci k tomu, aby se nebytové prostory v samotném centru města staly atraktivními. Stav s úbytkem podniků na náměstí město bere jako problém. Na ostatních místech je situace lepší. Viditelné jsou samozřejmě prodejny v suterénech, ale z hlediska bilance statistiky nebytových prostor, tak my z 270 nebytových jednotek máme volných 33. Je to číslo, kterým se zabýváme, aktivně oslovujeme jednotlivé možné uživatele těchto nájemních prostor, ale logicky v tom hraje roli samotná dispozice, možnosti úprav těchto prostor právě v návaznosti třeba na to, že objekty jsou v městské památkové rezervaci, často jsou kulturními památkami. Problematika obsazování nebytových prostor je složitá záležitost a má na ní vliv mnoho faktorů. Koupěschopnost obyvatel, vhodnost sortimentu nabízeného zboží, budování nákupních center a další. Dochází ke změně chování jednotlivých spotřebitelů. Často lidé místo toho, aby navštěvovali nebytové prostory ve svém okolí, podpořili třeba ty své sousedy nebo lidi z města, tak raději odjedou za velkými nákupy do nákupních středisek, ať už na periferii samotného centra města, nebo i do města jiného, nebo v případě Chebu i často do Spolkové republiky Německo. A často v poslední době hraje roli v tomto i nakupování přes internet. Město se snaží oživit náměstí konáním nejrůznějších akcí, ale ty mají pouze dočasný účinek. Dalším opatřením ke zlepšení situace má být nezvyšování nájemného ani o inflaci. O tom, zda bude parkování zdarma, bude rozhodovat Rada města na začátku března.